Dobrý den, vedle mě stojí pan Martin Lapsa. Martin je nejen můj bývalý student, ale i takový následný chemii. Vystudoval chemii, dělá chemika, ale navíc ještě je přímo mi následníkem na Jergimu, kde vyučuje teďka několik hodin, tak dál. A navíc, a to je pro mě možná v tento moment to nejdůležitější, je také předsedou osadního výboru v Machníně a Karlově v Bedřichovce. Martine, předávám ti slovo. Děkuji za slovo. Michal byl pro mě takovým vůčím typem v době, kdy jsem studoval na Jergimu. Vlastně mi nasměroval moji budoucí kariéru a díky tomu jsem teďka tam, kde jsem. Baví mě to, co mě baví, co mě velice ovlivnil. Za to bych mu chtěl poděkovat. A samozřejmě tím, jaký on je, jaký je zarputilý a řekněme neoblomný, bych řekl, tak mu dávám svou podporu do kandidatury do Senátu a ať tam pokračuje dál. Takže díky, Martine, díky. Rád se stalo. Díky.